členy. Jestli pan Stropnický, ministr obrany ze strany nebo hnutí, jak se to povídá, ANO, k nám chce zvát vojáky, ukrajinské vojáky, kteří bojují proti vlastnímu lidu, musí si také uvědomit, že s těmi ukrajinskými vojáky bojuje 44 paravojenských jednotek, dobrovolnických praporů a nezřídka, který prapor z nich má na svých znacích insignie nacistů SS divizí, tak jako to má ten prapor Azov. A já si myslím, že to je svinstvo, které nesmíme připustit. A k takovému svinstvu přeci my, Češi a Slováci, s historickou zkušeností nemůžeme mlčet. Nemůžeme si říkat, že to je jenom nějaký kousek té hry, která v Ukrajině je, že to je jenom epizoda. Je to skutečnost. Je to skutečnost, že za vládní stranu kandiduje 6 polních velitelů do parlamentních voleb. Že někteří dokonce mají svoje vlastní uskupení a tyto uskupení jsou v prognozách třeba 3. z hlediska síly voličské základny. Ano, nacionalismus je nacismus. My tomu tady říkáme fašismus. Ale to je korporace nacionalismu a fašismu. Je to velice nebezpečné. A Češi a Slováci mají povinnost říkat pravdu. Nezavazuje nás k tomu žádná Evropská unie ani NATO. Jsem vděčný tomu, že prezidentem České republiky není Karel Schwarzenberg, ale Miloš Zeman a pojmenoval věci tak, jak je má. Jsem vděčný za to, že český premiér sleduje české zájmy, protože jsme členy NATO, jsme členy Evropské unie, jsme dokonce loajálními členy, ale nejsme ovce. A právoplatný člen, plnohodnotný člen má právo se vyjadřovat, říkat své názory a bránit podstatu toho, co potřebuje jeho země. A to náš premiér udělal. A proto jim nedovolíme, aby ho špinili. Děkuji vám za to, že jste přišli.